Kouká, já to vysypu, aby si měla kam. Tohle je bambán. Já bych dám opůrku. Tohle je bambán. Na nějaké takové jako ve špičky. No, nějaká ukousnout. Já jsem použitelný. Já jsem mu kousla já, no. Kudák Jarda, že mu kousíš bambán asi, jo. Já nepotřebuji štěpupelný. Ej, to je z lásky, jsem ti dál, tři. Jsi to nakapal zase na ten obrus. Ale ty si Gára jsou moje a ty budeš chtít ukrát, jsou moje, jo? Já už řeknu, že můj kulaj tu. A já vám jsem přišel sem pomoct, protože vy to tady hovno rozjíždíte, tak jsem vám přišel dopěš jako tohleto. Ona jako řídí tohleto. No, já dost. Už jako řídíš, jo? Neřídíš, jo? Ale ty to vůbec neřekl, já to viděl. Já to viděl! Ty jsi... Tak já se vůbec nekouří. Kdybych to ještě kouřil, tak bych si to ukázal, jak jste kouřil horskou vajku. Já jsem zapal... Byla si tam takhle mákala, před tím si takhle vyškrabala nos, nosa. A potom udělala takhle žbrlinky. Žbrlinky. Ale jo, to je kaktus, to ještě krajil nemá. To je jeden velký hnusej to, ale. To krajil nemá, takový kaktus. Je, já už musím jít, jsem se mírný, jo. Do you really want to make me cry? Ta angličtina pohává. Nevěříš? Moje mám, jako mi to šáhá, počkej takhle, tak, já. Musíme ale pokoštovat na život, jinak se nenapiju. Jsou démoni. Jsou kláry. Oba dva. Jo.
Chlastej zelenou. Jak se daří tak? To jsou démoni teda. Spolu. To jsou jasnou požralí. Jak to? Na snímanou panáky a budu nadešli. Díky. Na slomanušku o frajmeny. Já jsem ti. A co pak, kdyby jsme tady, co jsem byla s kamarádku? Lucko, Lukáš, Lucka. Lucka. Luci je pod Drakuliče. Luci je pod Drakuliče, jsme zlití. Jste trošku podobný, ne? Pěkná holka, jako ty lidi jsou pěkný. Jo, já nevím. A Lukáš byl z velkýho, že jsi pěkný. Ty jsi zvotal. Jdeme se jenom. A já jdu na konzervatoře. Já jdu na konzervatoře, Lukáš. Nebude se mnou. Nepojde se mnou. Ten žerá vůbec neposlouchá. Nebude se mnou na stavu. Já na konzervatoře. Na trupu. Ten tohle je, tyjo. Já opravdu na trupu. Já takovou hodně koupit. Ty to jenom neťukneš, já. Ona to pešuje, tyjo. Já jdu na trupu. Petrovi. Co jste? Hele, ty. Na pizza, nedělaj krávu. Pletnu mám taky. Pletka. Hele, Lučo, Lukáš a Lučo, to by ti vyšlo. Na pizza. Já ti dám pizza, co bys mi tam dělal, vole. Nejo. Taková pletna. Já se dávám do mě spoukat, víš? Ten rytmus jsem ti zůstal. Super pita má. A to tady tady ten danger, ho. A ten rytmus jsem ti zůstal, že jo? To je poukání, jako myslím. Jsi nějak rozdělá, ne, Timo? Ten rytmus, víš, jako... Já nevím, jako ten rytmus. Jsi neverit. Že jo, pamatovala. To je stejný, to je naše úplně stejný. Já taky. Vary, jsem úplně. Já taky. No to byla otázka. Jo, jsi, no. Já jsem se neptal, jak se já musím. Ne, prvo. Ty to bereš moc osobně. Já ne, protože já vůbec ne. Já to je v pohodě. Já nevím, kde je to. Já už s tebou. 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 Já už s tebou.